Ahoj děti, probíráme stranu označenou H3. Pustíme se do třetího cvičení, kde vás požádám, aby jsme společně nahlas přečetli zadání. Pojďme na to. Nádech. Přečti a dej do oválu. Předložka se slovem. Přečteme Tady je otázka. Takže, abychom se zeptali, co se staví? A máme zde nabídku slov, která si přečteme. Všichni najednou, nahlas. Chata, buchty, chalupa, dům. Ořechy, ropucha, chýše čich. Chatka, škola, moucha, vila. Někteří se již usmívali nad tím, nad některými slovy. No a nechám to nyní na vás. Tady je otázka, co se staví. Dejte do oválu, co se staví přerušte video, vypracujte a vraťte se, porovnáme řešení. Tak máte hotovo. Tak nyní je řada na mě. Co se staví? Chata. Ano, chata se určitě staví. Buchty. O, o, ty se pečou. Ne, ne. Chalupa, tak to je také něco, co se staví. Dům, ten se určitě staví. Ořechy, no, ty se možná loupou, ale nestaví. Ropucha, no, tak to je živočich, ten, ten se rodí, ale nestaví chýše a pradávné, anebo někde v pralese stavěné obydlí, takže ano, ta se jednoduše staví, chýše, čich, no to je smysl, to je jako chuť, zrak, tak to ne, ten se nestaví, čich. Chatka, to je ještě menší stavení, než je chata, tak ta se také staví. Škola, no tak ta se také musela postavit. Moucha, no to je jak s tou ropuchou, to je živočich, ne, ne, ne. Ten se, moucha se nestaví. A vila, jo, to je velký dům, vila. Takže chata, chalupa, dům, chýše, chatka, škola, vila. To je moje řešení. A vaše? Že to máte také tak? Výborně, došli jsme ke stejnému řešení, tak to budeme mít asi dobře. Třetí cvičení je za námi.